co je? Co je? Hlásím, pane komisaři, že se nám podařilo chytit nebezpečného lupiče. Kterého? Vebra. Vebra, můj, nepoznaj Vebra od babočky. Koukejte, ještě jste na mě měli vzít svíčku. Který jste mi to prašil tadyhle za ucho, pane komisaři? No, tak pojď. Uklidněte se, babočko. Co? To omyl je omyl. Tak jsme ho čapli, pane komisaři. Udělali jste mi velkou radost, pánové. Pane komisaři, to já, ale... Za to budete povýšeni. Odveďte ho. Prosím, pane komisaři, ale ta věc se má vážně. Já jsem ho skutečně chytil. A oni mají být povýšeni. Tak jak je to vlastně? Přivedli vás, anebo vy jste přivedli jeho? Mě přivedli, ale já ho chytil. Prosím, za prominutí, pane komisaři, ale ona... On nám utek. On nám utek. Jak můžete něco takovýhleho provést, nechat takového člověka utéct a ještě za to budete povýšení? Prosím, pane komisaři, takhle ta věc vypadá, takhle za to budou povýšení. Tak počkejte, nerozčilujte se, babočko. S váma už to není k vydržení.